Takže lidi, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude takový kratší video, ale bude takový, jak já říkám, special video, nebude speciální, protože já jsem hodně dlouho nenatáčela a dneska jsem se rozhodla to pro vás napravit a změnilo se tady strašně moc věcí, abych začala tím, že bychom mohli jít do stájí. A tady už můžete vidět, že máme o jednoho koně víc. Tohle je Andreas, jak už víte. A tohle je naše nová Laura. Moc se na ní jezdit nedá, už jsem se na ní párkrát pojížděla, ale vážně to nejde. A taky už jsem přidali ten naviják s hadicí, nevím, jestli jsme to už točili. Musím zkusit, jak to funguje, že bych vám to ukázala. Tam je Andreas, pláchnout. Už tam máme i to jakoby pláchnout, že tam vážně můžeme. A vlastně takhle se jakoby zmáčknete a jakoby myš. A normálně můžete čistit toho koně. Je to opravdu šetření času. Už tím mám vlastní zkušenosti. A už taky jsem zjistila, že se dá šipkama otáčet, jakoby, aby ten kůň nebyl tak zašpiněný, že můžeme potáčet a zároveň ho jakoby takhle čistit. A chtěla bych taky poděkovat Denisce Malý, která mi dala odběr, like a taky mi dala naprosto super komentář, který mě strašně povzbudil. Moc jí za to děkuju, protože jakoby mám ráda nějaký komentáře, které jsou takový a jakoby hodně mě to povzbudilo a jí za to strašně moc chci poděkovat. A doufám, že si mé videa budou nadále líbit, protože, jak jsem říkala, mi napsal úplně fantastický komentář a takhle to je. Na té Lauře, jak jsem říkala, se moc jezdit nedá, protože ona se vám hnedka zastaví a hnedka je taková strašně náchylná. A je to prostě hrůza. Tak to je asi tohle. Jo, ještě bych vám mohla ukázat, co se změnilo. Máme tady i bílý sedlo, já vám ukážu, jak vypadá. Asi nějak takhle. Nevím, jestli se vám to může přiblížit, ale prostě takhle vypadá. Předvedu vám ho, když tak pak, až budeme jezdit. Taky se tady změnilo to, že já ty koně dávám do padoku, protože jsem zjistila, že je to vlastně pro ně hrozně fajn, i když potom máme méně zákazníků. A tady, co vám chci ukázat, tak jsme upravili most a máme tady druhou polovinu. Tady máme masážní centrum, to je terapeutické centrum, kde vlastně se masírují koně a dává to teda víc peněz a je to strašně super. A tady potom máme chovnou stáj, když přijdeme, tak to tady vidíte. S tím, že já už jsem teda udělala, já jsem si teda už udělala jedno hříbě. Zkusíme hříbě hříbat, prodat hříbě, ne, nechceme cvičit hříbě. A je to jakoby super, že to hříbě můžete takhle cvičit a už jakoby můžete se zároveň živit tím, že ty hříbata vlastně můžete prodávat, což je taky docela dobrý, ale já je moc prodávat nechci, hlavně proto, že jakoby když si ty zvířata necháte vypěstovat. Já se to strašně omlouvám. Ježišmarja. Je to hrůza. Jo, kde jsem přestala. Jo, když si ty koně necháte vypěstovat, tak já to nemám ráda, když se ty hříbata takhle prodávají. Takže je moc nechci prodávat, ale vlastně, když se ocitnu v té finanční tísni, tak už prostě mi nezbývá jiná možnost. Ale jako chci dodržet to, co jsem řekla. Co si dělala legraci? Tak nemáme vycvičený hříbě. A já bych vám chtěla ukázat, jak se to terapeutické centrum využívá. Já se strašně omlouvám, ale mám špatnou výslovnost. Tady máte
klient u tebe chce nechat provést masáž svému nervóznímu koni, za dobře odvedenou práci je ochoten zaplatit 131 kreditů, protože spěchá, musíš to stihnout v časovém limitu 13 sekund, jinak nedostaneš zaplaceno. Tak to bude teda hodně na čas, no? Pojď. Máme 131 kreditů, to je super. A máme jakoby po každý jenom 2 tyhle jakoby klienty s tím, že tohle z toho funguje vlastně jenom při vydělávání, ale já to používám jakože tohle z toho už mám jakoby hlavní vydělávání s tím, že už si přivydělávám jenom tím, že vlastně cvičím ty hříbata, to mě už tak nebere, protože už mě chytlo vážně tady to masírování, takže už se mi to prostě víc líbí. Vlastně musíte otáčet těma šipkama s tím, že ten kůň, kde je nervózní, tak vám to nejde vidět. Já to natočím. Tady máte nervozitu s tím, že to žlutý je ta nervozita a musí vám to vzniknout do úplně černé buňky. A potom se ukáže, že ten kůň nemá to místo tak nervózní, což je dobrý a nejlepší by bylo, kdyby ho neměl vůbec nervózní, že protože jakoby ten kůň, když se na něm jezdí, tak by neměl být nervózní. Je strašně blekotám a vůbec nevím, co říkám. Tak, už to je. Kůň byl namasírován a nyní již není neklidný. Tak za dobře provedenou práci klient zaplatí 115 kreditů, super. Tak půjdem zase. Tak se tady zmínilo to, že později, když sem přijde, já jsem tady totiž opravila tady tohle. To je jakoby centrum, kde můžou přestat různí hosti. Tady je totiž jakoby začátek té farmy, kde si může vycházet a odcházet. Samozřejmě my nesmíme, ale jakoby ty zákazníci, co sem přijdou, tak tady třeba budou chtít přenocovat a my jim řekneme, ano, můžete, ne, nemůžete. S tím, že oni se budou chodit dívat na koně a takhle. Tady máme moji oblíbenou zahrádku. Takže já nevím, co mám dělat. To už je takový strašně těžký. Získej 2krát za tou podkoru, což mi vážně nejde. I když jakoby je to nejlehčí věc pro vás, jakoby pro vás možná jo, ale já to moc nemám ráda. Ty zlatý podkory. Kolik máme? 576 korun. Nebo kreditů, já tomu říkám koruny. Tak, jdem si něco přečíst. Tady je vlastně knihovna, kde si takhle sednete a vy máte před sebou takovou knihu. Studovna. Kniha je místem, kde si četbou knih zvyšovat znalosti. Pokud obětuješ čas na přečtení celé knihy, získáš jako odměnu určité speciální možnosti. Knihu můžeš kupovat v obchodu, v kanceláři. S vyšším počtem hvězdiček, které získáš pro svůj hřebčín, si budeš moci kupovat další díly. Přečtení každé stránky trvá pevně. Užitečné typy na E. To už jsem jakoby četla, víte co? Takhle, péče o koně část druhá. Šlechtitel, trénink, terapie, bla. Jo a já jsem vám ještě neřekla to, že jo, my to nemáme koupený. Dáme zpět. Že když vlastně máte toho koně a cítíte, že je nervózní, tak ho taky můžete vodit na ty terapie, což by mělo být dobrý, protože víte co,
je to potřeba. Ano. Musíme koupit něco, protože je to vážně potřeba a když to vážně koupím, tak prostě budu muset koupit. Potravinový doplňky nejsem. Granule, potravinový doplňky nechcem. Tak dáme jeden. Zkusíme teda ten. Pomáhá proti boji parazitům a plísním koupit. Ano. A mohli bychom to jít zkusit. Třeba by to bylo dobrý. Tak to jdeme zkusit a ty knížky teda necháme na potom. Bez tak si musíme něco vydělat, protože jsem předtím měla nějak 1000 kreditů nebo nějak tak a utratila jsem to samozřejmě za koně, protože ona se jakoby, jak se jmenuje? Laura stála ze začátku 1000, s tím, že já jsem tam měla ještě o něco jakoby víc peněz samozřejmě, ale prostě já chci dát Lauře to. Jsem říkala ve koně sedlo v koně blablabla. Ale co když mi budu chtít tam to? Já jsem to kupovala úplně zbytečně. Aha. Tak to mě zajímalo teda někoho, kdy to můžu použít. A ty stavy chtěli docela. Tak zkusíme ty podkovy teda. Tak je teda zkusíme a koukám, že za 3 minuty nebo za 2 minuty a něco vteřin budeme už končit, protože už jsem dneska vážně unavená. Je asi 8 hodin a já jsem prostě unavená, takže budu muset trošku brzdit. Kolik máme hodin? Nevidíme, co? Já tady mluvit nebudu, protože sice jsem ukecaná, ale jako nikdy mluvit nechci, protože nemám co mluvit. Taky vezmeme oba dva na masáž. Máme ještě čas nějaký malinký. Jdeme leskně a oba dva bychom je mohli dát na tu masáž s tím, že si myslím, že by to bylo asi dobrý, protože víte jak. Nikdy nevíte. 13:30 minut natáčíme. 13,5 minuty a 6 sekund. Se omlouvám, ale já se vždycky místím na ty židle a ona strašně vrže. Takže je to docela blbý. Pojď, Lauro, jdeme. Laura je sice pěkná, ale jako blbě se na ní jezdí, což je blbý, protože kůň od toho, aby se u něho jezdilo. Takže jo. Samozřejmě, že jsem si vytvořila novou postavičku, nevím, jestli jsem to ukazovala v minulém díle, ale koupila jsem si maskáčový kalhoty a zelenou tu mikinu a strašně se mi to teďkom líbí. Takže jen tohle, tak jo. Tady ta červená šípečka mám vlastně naviguje, kde je jakoby nejvíc nervózní. Podařilo se tím mastrovat koně a snížit jeho napětí. Nyní se cítím mnohem uvolněnější, což je dobře. Pojď. 5:37. A já se s váma už rozloučím, protože za chvilku už bychom museli končit a já bych to do té doby asi nestihla. Takže lou lidi, já to teďka pozastavím a uvidíme se.
toho koně zavedu do stáj a čau!